Tak jdeme na Orlí hnízdo. Bylo 22, že to je 4,5 hodiny pěšky. Za hodinu jsme se dostali skoro pod to. Jdeme tempem a český zabiják. Koupili jsme si dvě slivky do kufru, tímto zdravím Týnu Podolákovou. A to je dobrý, já jsem tady nějaký sportovci. Vítek, ty vole, ten má hroznou postavu, ty vole. To je úplně frajer. Prostě ale já jsem na tom pracoval celou tady prostě chodíš vždycky, blondětý se otáčí za ním úplně. A bojíme se, že vůbec začne chcát, protože jdeme rychle. Dámy a přátelé, momentálně jsme vyšli na Orlí hnízdo, tamhle za náma. Použili jsme nejvíc socka taktiku, to je vyjít pěšky, ušetřit 30 euro a narvat se do výtahu s turistama. Sice jsme byli spocený jak svině, ale ten týpek nám nějakým způsobem sežral, že jsme turisti. A tady je Richard, největší borec. Ten to vyšel tempem. Šli jsme to bez zastávky. 5 kg 800 metrů převýšení za hodinu 30, hodinu 20, když nepočítám výtah. Takže tak, toto jsou výhledy. A pak půjdeme už do Rakouska. Ne, dobrý. A vlog z auta. Stihli jsme dojít do auta, aby jsme nestihli z Kelsteinhausu, a.k.a. Orlího hnízda, tak asi o minutu. Venku momentálně je jako svině. A kdyby nás zdrželi busy o jednu minutu, tak jsme to stihli úplně zasukat, takhle jsme jako malilinko zmokli. Tak čekáme, ať se stane chcát, a nebo ať se stane hnusně chcát, aby jsme šli hledat kemp do Rakouska. Pak jsme to stihli nahoru a dolů úplně mega lucky, nechápu, když jsme teďka šli nahoru, protože podle mě to mega musí neužívat teď. Takže tak, co za to myslí Richard? No, dobrý to bylo. To stačí. Děkujeme za vyčerpávací projev. Dali jsme do Lichtenštejnska, tady stejně však kára zatím. Tady jsou borci. Bylo to 1000 metrů stoupání z Vaduzu do Malbunu semka a teďka jsme tady a půjdeme někam na hike s tímhle tím klukem. Vylezli jsme na tady jednu z nejvyšších hor Lichtenštejnska, asi 2400 metrů nad mořem. Dalo to zabrat, že jsme stáhli té vesničky pod náma, asi 800 metrů převýšení zase. To je Richardos, co si o tom myslíš? Dobrý, tak žiju, viď? Je borec, obdivuju ho, překonal strach z vejšek a to chodil po tady tom. Není to tu úplně jako pro lidi, co se bojí, ale dobrý. Ať se jdem nažrat a odpoledne meka. Horský švišť. Je trochu podobný Radimovi. Tak tě máme nahoře, na tom skalnatým. Jsme byli. Nezdá se to, ale je to docela daleko. Docela štreka. Ale zvládli jsme to. Radim našel motýla, který už s ním jde tady asi 50 metrů dolů a sadí se s Vítkem o litra, že když ho snese dolů, tak bude strana litra prostě. A motýl poslouchá na rozkaz jako třeba sedni. Sedni.
Tak ne. Dámy a pánové, našli jsme pláž. Tak to vypadá, modrá řeka. To je Ráďa. A takhle nahoře jsou tam skály. A moje vlasy. Takže docela, jak řekl Vítek, banger. Takhle tam prý padají šutry, no. Takže se máme dávat bach. Pochlup se svojí experience. Ne, já moc nechci. Když jdem za tebe. No ale ty to pak dáš, no tak to radši řekni ty. Vidíte tamhle tu hezkou budku, půjdeme tam. Nikdy jsem neviděl Richarda z něčeho tak nadšenýho. Pan Werner approves. Není na to, když se dobře. Příběh ze života, jezdíme si tady. Furt nás někdo fakuje, respektive Vítka. Prostě my jedeme a motorkář fakuje auto, fakuje. Moje borec vystrčí ruku z okna. Ta italská část švýcarská je fakt nějaká retardovaná. Nevím, co tady děje, ale jako fakt to nepobírám. Projíždíme Berlin zónou a tady je hrad v UNESCO, který teďka jako moc není vidět, ale teďka bude vidět víc. A moc nás tu nemají rádi, no. Tady je ten hrad kolosální. Co nám řekneš k parkování v Lugánu, nebo jak se jmenuje? No je to drahý a nedá se tím moc prohlédnout, protože prostě je tu hodně lidí, jo. Tady je výhled na Lugánu. Tak tady je úžasný výhled na Lugano, které jsem dlouho četl jako Luňáno. Tady je můj epesní ksicht, Richard, holky a naše úžasná výprava. A abych to uvedl na pravou míru, tak teďka jsme sešli z Montbré, kde byla velice juicy restaurace. A dali jsme díčko, i když se to nedělá, teda respektive já, za což jsem dostal z drbáno. Ale tak, jak slovy klasika, člověk může udělat chybu. No a teďka jdeme dolů a náš trip se bude nějak vyvíjet. Už nemám dvě brady, takže pohoda. A tak no, takže se ozveme dole. Čus. Radím největší gurmán. Dal si nejlepší pizzu na steroidech v Itálii. Normální člověk se jaká pizzu, jak Vítek, ale prostě Radim je výjimečnej. A tady náš kouzelný výhled u jezera. U Lago di Pian. A Richard jí zdravě, drží fitness dietu. Takže další vlog s Richardem, jsme ve svatým Mořici a jedeme přes noc nakonec domů. A jsme tady u jezera. V 9 večer tu chillujeme, aby jsme nepřijeli domů ve 3 ráno, tak chceme tu třeba ještě hodinu strávit a je to fakt úplně přes noc. A je to tu paň, tam jsou dva naši borci. Vítěz a Radimo. A tady jsem já a Richard, samozřejmě. A moc jsme si užili Lugano s holkama, respektive Lugano, já to čtu furt blbě, ale to už jako nemoc z povolání. Uomo che non ha freddo nel cuore nel letto comando io ma tremo davanti al tuo seno ti odio e ti amo è una farfalla che muore.